Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Jako každý pátek, tentokrát je první říjnový, vás ze studia zatím ještě Beta zdraví Soňa Zikmundová z pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Dneska to nebude z Itálie, ale bude to zhruba asi z 30 kilometrů vzdáleného místa, odkud budeme s Monikou spolu komunikovat, byť po Skypeu, ale příští týden to už bude fyzicky tady u nás ve studiu. Takže vedle mě sedí ještě Vladimír Kapal. Vladimíre, já tě tady vítám v pořadu a děkujeme ti, že jsi nám umožnil ze svého studia, abychom mohli uskutečnit tento pořad s Monikou Piloni, která je připravená. Tak jsi svolný s tím. Já ti děkuju, zdravím Moniku, ale teďka tady Moniku. Vidím, že nám to spadlo. Ano, vážení posluchači, protože jsme v Čechách, tak nám to bude padat. Když jsme měli přenos z Itálie, tak probíhaly ty pořady poměrně bez problémů. S jednou výjimkou, kdy teda se nám rozbil mixák, který už je v pořádku, je potřeba ho ještě velmi složitě připojit. Ale to bylo vlastně jedinkrát, kdy došlo k takovému výpadku. Dneska doufejme, že to spojení se obnoví, protože už před pořadem jsme mluvili s Monikou a trochu se nám to tam trhalo, ale přece jenom jsme doufali, že ten přenos bude v pořádku. A Vladimír tady mává rukou, že se nemůže spojit. Monika se vrátila. Moniko, slyšíš nás? Slyším. A výborně, Moniko, tak vítáme tě v pořadu. To je skvělé. Slyšet? Ano. Slyšet si, ale do éteru to nejde, no. Protože nám to tady vypadlo. Ano, a teďka? Tady nemůžu nastartovat streamy. Ani jeden stream nám nejde. Teď slyším dobře. Ano, my tebe taky slyšíme dobře, ale tady je ještě jeden problém právě s nahozením streamu, tak já doufám, že se to Vladimírovi povede, protože někdy se stává, že právě ty streamy že spadnou při výpadku. Je to takový, ta technika je skutečně složitá. Já nevím, jestli nás naši posluchači slyší, a nebo jestli ten výpadek je takový, že nebudeme. Nicméně my pojedeme asi bez toho ujištění, že je to v pořádku dál. Tak na některých streamech to jede. No tak výborně. Ale jenom na dvou. Tak já myslím, že Martin se bude snažit taky tam ještě nahodit YouTube a Facebook, uvidíme, co se všechno dá dělat. Moniko, já jsem ráda, že tě slyším a ty jsi se vrátila, přijela jsi do své vlasti 1. října, je to tak? Nebo 30. už? Ve středu. 30. Takže to je takové, jsme rádi. Bohužel si nestihla 12. už taky kvůli volbám, které se konaly v Itálii v té době a teď dneska vlastně začaly volby tady u nás. Volby jsou všude. My vlastně bez těch voleb ani nemůžeme být. To jsou prakticky každý rok a příští také. A to budou větší volby ještě a důležitější, než jsou tyto dva dny. Nicméně, já se vrátím teda k tomu. Budeme probírat samozřejmě Itálii, všechny novinky z Itálie, které ty máš. Takže Moniko, já se tě zeptám se tě, ty jsi zažila docela perné chvíle právě těsně před odjezdem z Itálie, navštívila jsi Miláno. Můžeš nám říct, co v tom Milánu bylo nového a co jsi tam dělala? Slyšíme se, Moni? Tak bude to asi problematické. Ne. Monika nám vypadla. Vypadla, Monika. Jo, už sorry. Teď už tě... Tady, ano, nehnu se z místa, tak snad to bude v pořádku. Mm-hmm. Ano, zřejmě ten signál tam je v různých koutech různý. No. Takže já už tady stojím s rukou pozoru. Nahoru a hlásím se. Dobře, tak uvidíme, jak dlouho to vydržíš. Takže kdyby jsi byla tak hodná a něco nám řekla k Milánu, které si navštívila těsně před odletem do Prahy. Ano, tak já jsem byla pozvaná do rádia RPL, to je rádio Ligy.
RPL je Radio Padania Libera. Ano. A bylo to velice zajímavé. Mluvila jsem tam samozřejmě o aktivitách, které se vyvinuly na území České republiky na podporu Matteo Salviniho, tudíž jsem tam znova mluvila o té akci, kdy Tomio Okamura a s Jaroslavem Foldinou odnesli vlastně dopis na italskou ambasádu a předali dopis senátorce Caselatti na podporu Matteo Salviniho. A tak nějak jsem vysvětlovala trošku tu situaci, jak vlastně Salvini je viděn tady u nás v České republice a na Slovensku, takže to sklidilo velký úspěch a všichni byli velice rádi za to, že je zde tolik vlastenců a lidí, kteří chápou, že italské hranice nejsou jenom italské hranice, ale hranice Evropy, takže je důležité to, co se tam teda děje. Opravdu bylo to velice úspěšné, takže z toho jsem měla samozřejmě radost. No a odpoledne jsem měla sraz u hlavního nádraží v Miláně, Milano Centrale, s jedním mladíkem, který je samozřejmě také z ligy. A on potom, co byl sám několikrát okraden v metru od cikánů, se věnuje takové aktivitě, která teda není zrovna nejbezpečnější, ale cítí to tak, protože to vidí dennodenně, jelikož tam bydlí v tom Miláně, jak jsou teda lidé okrádáni, speciálně teda si dovolují hlavně na starší lidi. Takže on ve svém volném času chodí a jelikož už vidí přesně ty tváře, zná je, ví, kdo jsou ty lapkové, tak upozorňuje na hlas lidi, volá na ně pozor, stojí za váma, chce vám otevřít kabelku nebo chce vám tamhle vzít z kapsy něco a takhle tam provolává, samozřejmě ty musí utíkat, že jo, a kolikrát teda na něj něco hážou nebo na něj třeba něco lejou, stříkají vodu a tak dále, prostě kolikrát teda dostane třeba i facku nebo do něj strčej, no není to opravdu jednoduché. To samé se děje teda samozřejmě s nelegálními migranty, takže jsme se rozhodli spolu, když už teda v tom Miláně jsem měla být, že spolu půjdeme natočit takový nějaký reportáže právě z toho prostředí, které teda okolo toho hlavního nádraží v Miláně a u vstupu do metra je. Ano. De facto jste dělali takový jakýsi monitoring kriminality. Dá se to tak nazvat? Ano, dá se to tak říct. Hlavně jsme to pojali tak jako z hlediska teda nejenom bezpečnosti občanů, kteří cestují, přijíždějí nebo i bydlí, ale i jsme to pojali z toho hlediska, že vlastně do toho Milána přijede turista i třeba z ciziny. A první, co vidí, když teda vyleze na náměstí Luca d'Aosta, tak uvidí vlastně park okolo, kde teda různě už i jako hned u vchodu do nádraží a tak dále, tak vidí lidi, kteří se tam povalují, poflakují, většinou teda tmavší pleti a teda cizinci. A hlavně jsem zjistila docela se zděšením, to jsem teda ještě neviděla přímo, jak tam probíhá vyloženě na jednom úseku parku, si tam udělali mešitu pod širým nebem. Takže vlastně ta fontánka, která, nebo taková ta pumpa s tou pitnou vodou, tam už teda nefunguje na to, aby se třeba, když je horko, někdo napil, ale oni si tam myjou ty nohy a
mají kolikrát, to se bylo vidět, my jsme se teda bohužel nemohli moc přiblížit, jo, ale bylo vidět a i to teda ten Matýa vypráví, že se tam kolikrát jdou prostě s takovým, s nějakou umělohmotnou nádobou a normálně s ručníkem třeba a se s mídlem a připravují se prostě na to modlení a teď tam vidíte, jak tam prostě trčejí ty zadky vystrčený do luftu. Jo, směrem na náměstí. Teď je tam vidíte, jak normálně úplně bez problému tam zabrali ten úsek a samozřejmě se k tomu nedá moc blížit ani, jo. Viděli jsme tam, že kdo tam teda seděl na těch obnících, protože to bylo udělané jakoby vysoký na to, aby si tam lidi jako mohli i sednout okolo toho parku. Takže jedině tak možná nějaký turista, který netušící turista, no a nebo potom samozřejmě někdo, kdo třeba od nich kupuje drogy a tak jako ten tam nemá problém s tím, že by si tam teda sednul. Ano. Takže tohle to mě velice jakoby zděsilo, jak se to tam, jak tam probíhalo. No, de facto oni si ten prostor přivlastnili, se dá říct, ke svým bohoslužbám. Ano. My jsme viděli... No, takže to je jeden úsek. My jsme viděli videa z Milána. Toto město je tím proslulé právě, že v parcích, že tam bivakují migranti. A vypadalo to skutečně dosti hrůzostrašně, když jsme to viděli a viděli jsme, co tam dělají. Takže ano, dobře, že ses tam ani nějak moc nepřiblížila. Myslím, že to je velmi nebezpečné místo. No, my jsme se snažili přiblížit jako jen to, co dalo. On samozřejmě, Matýa, už ví, jak a kde a zná určitý ty tváře. I ono jde o to, že vy sledujete hlouček těchto nelegálních migrantů, ale oni nejsou jenom tam. Oni mají svoje hlídky, které jsou, víte, odkud na vás kdo kouká a sleduje. Protože samozřejmě, když oni vlastně dělají ten prodej drog, tak tam mají právě ty, kteří upozorňují na policii a tak dále. Mm-hmm. Ano, takový pátrače po eventuálních, kteří dávají signály, pokud by tam třeba byla policie nebo jako výstrahu pro ně. To tak. Oni si to sichrují prostě. Jo, takže to je opravdu velký problém. Mm-hmm. No, tak to musel být zážitek. Já vím, že ty jsi takovej kameraman právě i v situacích poměrně nebezpečných, jak jsme mohli vidět na Facebooku. A takže de facto si, no, to myslím, že bylo, ano, přesně tak, že to bylo v Rovině nebo v nějakém jiném městě nebo ve Feraře, teď nevím, kde si natáčela, ale to bylo také velmi nebezpečné, takže ano. De facto teď jsme aspoň byli dva. Ano, teď jsme byli dva a hlavně, jak už jsem říkala, Matýa, některý ty tváře z nás vidění, tak ví, kam patří. Oni totiž, člověk by si mohl myslet, že tam uvidí třeba nějaký zašpiněný, ošuntěný lidi, takže bude vědět prostě, že to jsou oni, ale opak je pravdou. Oni opravdu mají na sobě i značkové oděvy, většinou sportovní, samozřejmě značky a některý jsou oblečený tak úplně jakoby hodně moderně, takže třeba když se jedná o nějakého severoafričana, který je teda sice s něčí pleti, ale jak víme, tak Italové taky často, hlavně ty z jihu, jsou teda tmavší, takže některý se opravdu celkem dobře i dají, jakoby kdo teda samozřejmě nezná situaci, spléct teda a myslí si někdo, že je to Ital, ale to potom samozřejmě už záleží teda. Na okolnosti. Je to nebezpečný, opravdu. Mhm. Ano, ty jsi tam byla teda v rádiu. Já se ještě vrátím k tomu rádiu a chtěla jsem se zeptat, jestli tam také byla interakce. To znamená možnost, že by se tam dovolali posluchači. Takže tento program, ve kterém jsem já byla, tak tam byli pozvaní už právě hosté,
mohli tam teda lidi samozřejmě volat, jo, ano, interakce tam byla. A bylo to zajímavé, protože jsme tam vlastně měli pozvaný do toho rádia, spojili jsme se tam s těma úspěšnýma kandidátama na starostu, který byli z jihu, za ligu, takže to bylo velice zajímavé. Poslechli jsme si tam taky jednoho začínajícího zpěváka, který udělal pěknou písničku, hudbu, takže je to takový vo všem. No a mluvilo se právě o té situaci, která je třeba zrovna z těch novin. Zrovna se tam mluvilo o tom, že supermarketu v Kopu, samozřejmě, jak všichni už vědí, protože už jsem o tom mluvila několikrát, tak my musíme nosit roušky od začátku do obchodu, takže dva vlastně nelegální migranti, jak se samozřejmě zjistilo, šli do samoobsluhy a tu roušku neměli, tak stráží tam, že si musí nandat roušku. Načež oni jako odpověď ho začali mlátit a začali tam okolo sebe házet zboží. Tam prostě našli zboží, židle, tam byly nějaký prostě opravdu a nestačilo jim to a šli ven a chtěli z jednoho auta vzít ještě i hever, aby na něj šli s heverem, jako něco chtěli, něco těžkého, aby mu prostě vyloženě ublížili. Jo, takže tohle to je prostě to kulturní obohacení, kterým si užíváme plnými doušky. Ano, je to tak, pokud tím některým teda těm dotyčným migrantům, kteří neznají, co to je civilizované chování, se odepře něco, tak oni se velice rozčílí a skutečně jsou velmi agresivní. Tak jenom to jenom na okraj toho, měli jsme to také možnost slednout v mnoha videích, jejich reakce na to, když jim je něco doporučeno nebo odepřeno. Moniko, slyšíme ano, se? Ano, tady vůbec no? jako... ano, slyšíme se. Ano, výborně. Můžeš mluvit. My se musíme ujišťovat. Přesně tak. Ono stačí jenom je požádat i slušně a oni už to vidí prostě jako nějakou obrovskou křivdu a reagují velice agresivně. Ano, a zakročila tam teda policie? No samozřejmě zakročila policie, takže se to vyšetřovalo, bylo to ve všech novinách, tohle, protože se to opravdu ututlat nedalo, tam jako bylo spousta svědků, takže se o to psalo normálně v tisku, celonárodním tisku. Mm-hmm. Já se ještě vrátím k tomu Milánu, když jste tam viděli tedy ty nové Italy v uvozovkách, nosí roušky, nebo tam byly bez roušek? V tom parku konkrétně třeba. Tak některý nosí roušky, ano, některý nosí roušky, ty když jdou teda do toho metra, tak musí nosit roušky, ale samozřejmě tam mezi sebou se poflakovali i bez roušek. Někdo s rouškama, někdo, no, jako bylo to růžky, jako to mě zaujalo, že okolo vlastně sedělo hodně těch Afričanů ze subsaharských oblastí, kteří měli kola, pěkný kola, a měli na nich právě vzadu takový ty krabice, ty bedny, který rozváží pizzu. Jo? Ano. A opravdu jich tam bylo hodně. Já jak zpracuju to video a ještě doděláme s Matějou ten text k tomu, tak samozřejmě to publikujeme, takže si toho všimnete. Ale já jsem si právě říkala, že jako balují, poflakují takhle u nádraží a potom někde třeba můžou spolupracovat s nějakou tou kebabárnou, která dneska dělá i ty pici a takhle si to rozvíjí prostě do různě lidem, jako opravdu to bylo dost, jako z hygienického hlediska se mi to zdálo velice jakoby teda ošemetné. Ano. Ale... Tak určitě to má velké riziko. Slyšíme? Ano, slyšíme od takových podobných de facto obchodníků. Přerušilo se to asi. No, já tě slyším. Jak nás slyšíš ty? Dobrý, slyšíš nás? Tak bohužel, vážení
posluchači, stále máme, přetrvávají technické problémy s připojením. Tak, už možná jsem našla signál. Ano, tak teď tě slyším. A ty nás? Tak bohužel signál se přerušil. Monika musí najít nějaké jiné místo, kde ten signál bude konstantnější. Už to vypadá, že jsem našla nit. Dobře, dobře, já tě slyším. Slyšíš mě, Moniko? Je mě slyšet? Ano, já tě slyším. A ty nás? Tak zatím Monika nereaguje. Ano, halo? Ano, slyšíme tě. Slyšíme jo, tě. Dobrý. Už to vypadá, že se to povedlo. Výborně. Nebo ne? Jo, povedlo se to. Takže můžeš mluvit, můžeš pokračovat. Tak asi se to nepovedlo. Stále tápeme a hledáme nějaký lepší prostor. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Slyšíme. Ano. A můžeš mluvit. Já jsem si pod matušku. Dobře, tak to zkus. Můžeš pokračovat tam, kde jsi přestala. Byli jsme u hygieny. Hygieny těch, kteří... Nevím, jestli to teďko funguje. Ano, já tě slyším. Slyšíš mě? Já právě mluvím, aby mě Monika slyšela, aby tam byla vlastně ta zpětná vazba. Moniko, slyšíme se? Ano. Takže... Jo, slyším výborně, mě. Výborně. Takže kdyby si mohla pokračovat právě v tom, o čem jsme se bavili, že je velmi nebezpečné od takovýchto lidí, kteří de facto žijí na ulici a pak třeba rozvážejí potraviny, pizzu anebo kebab, vlastně převzít vůbec to zboží, protože je to rizikové. Tak slyšíme se? Ano, je to rizikové a vy nikdy nevíte vlastně, odkud ten člověk jakoby je a jestli je to teda člověk, který normálně má bydlí, žije, nebo jestli se někde takhle poflakuje, no. Já si myslím taky jednu věc, že ono to může taky sloužit právě jako maskování pro rozvoz drog. Ano. Jak je tam zajištěná bezpečnost? Je tam policie, je tam dostatek policistů nebo armády, příslušníků armády? Jsou tak tam? Přímo na tom náměstí vlastně jsou stany, jsou dva stany, takový jako stěžky rozkládací, který patří přímo armádě a jsou tam teda ty obrněný transportéry a vlastně vojsko se samopaly. Mm-hmm. Bývá tam také policie, karabiněři, takže je jich tam víc než dost, ale evidentně to vůbec těm migrantům nevadí. Mm-hmm. Oni nemají respekt před nikým a před ničím. To znamená ani ne před armádou, která stejně je, tak říkajíc, slepá, protože oni nemohou zasáhnout nikterak. Asi nemohou dobře vědět, že nemohou zasáhnout. Právě. Ano. Mm-hmm. Oni to berou jako jejich slabost a vlastně se nemají důvod jich bát. Je to tak? Slyšíme se? Je to tak. Oni vědí moc dobře. Ano. Jo, výborně. Slyšíme se. Ano, slyšíme se. Já jsem se tě chtěla ještě zeptat, jestli jste byli třeba také v kontaktu s tou policií nebo s armádou, jestli jste náhodou s nima nemluvili. S armádou ne, s policií. Uh-huh. Dobře, takže kdyby si nám o tom mohla něco říct. Byli jsme, skontaktovali jsme několikrát policii, když jsme viděli hlavně ty, který kradli. Ano. Takže to jsme přímo jako skontaktovali ty policisty, kteří tam chodili. Samozřejmě oni to nemůžou mít všechno zmapované, protože těch labků je tam opravdu hodně a té policie je málo. To je prostě následek, že jo, toho této vlády, která teda místo, aby posilovala, tak vlastně stále ubírá i těm policistům vlastně nějaké možnosti zásahu a tak dále. Takže to není jednoduchý. Samozřejmě i ty policisti už většinou toho Matia znali. Ano. A vědí, jako, že on vyvíjí tuto aktivitu a nahlašuje vlastně teda ty nepřístojnosti, který se tam dějí a říká kdy a kde a kdo a co. Takže
opravdu je to velice, velice statečný hoch, mladý hoch, to je, takže opravdu má takové to cítění pro spravedlnost a pro bezpečnost. A to je záslužná práce. Bylo docela zajímavé, teda když jsme se museli přesunout z toho hlavního náměstí, protože už jsme tam byli dlouho, už jsem dlouho mířila tím mobilem směrem k ním, když se modlili, když tam okolo chodili ty nelegální prodejci různých těch tretek, ty jsou zase z Bangladéše, tyhle ty prodejci, tak jsme se museli přesunout pryč docela tom. Já jsem nemohla samozřejmě mířit telefonem na ty, který se k nám přibližovali. Museli jsme dělat co nejvíc, jakože nic, jo, protože je, jako když by oni se ocitli na vlastně tom videu, tak by to opravdu nemuselo dopadnout dobře. Takže kde to bylo teda opravdu hodně jako riskantní, tak to bylo ze strany toho nádraží, odkud odjíždí autobusy na letiště Malpensa. Takže to je, když bychom se postavili zády k nádraží, tak by to vlastně bylo po pravé straně, ta ulice po pravé straně. A tam je taková jakoby konečná otočka vlastně tramvaje, a kterou oni prakticky zabrali teda migranti vlastně z subsaharské Afriky. Takže tam opravdu to byla hlava na hlavě. Bylo to až opravdu alarmující. Připadala jsem si, jako že jsem přijela na dovolenou do Dakaru. Je to tak. A ne do Itálie. A opravdu tam jsem stihla udělat 4-vteřinový video. A už šli po nás. Opravdu jedna fotka, druhá fotka a 4 vteřiny video. A tam je slyšet Matyja, tak mi říká pozor, pozor, tyhle ty, když se naštvou, tak tyhle ty mlátějí i novináře. Jo? A už se k nám blížili z té jedné strany, jakoby ze zády, ze strany, takže jsme opravdu odtamtud, to jsem vypla a to jsme opravdu teda utekli. Jo? To jsme utekli hned, jsme se dali do toho podloubí, kde chodí policie, a hned jsme šli jako k těm policistům, a takže nás už dál nikdo nepronásledoval naštěstí. Načež teda jsme se rozhodli, že se půjdeme podívat na ty labky, na ty, co kradou u metra. Já jsem za půl hodiny viděla přibližně 9-10 pokusů o krádež během půl hodiny. A to jsme viděli i některý lidi, kteří už měli ten baťůžek otevřený, a nebo tašku, kde se jim to zřejmě povedlo i. Jo? Takže to bylo opravdu opravdu úděsný, a tamto v tuto chvíli toto prováděli cikáni. No, to je opravdu, teďka vysíláme všem, kteří pojedou do Milána nebo chtějí do Milána, a nebo mají Miláno rádi, jak to tam vypadá, a hlavně, že u nás se říká, jaká je ta, že je Praha nebezpečná, ale tohle to je naprosto šílené. To je nad všechno očekávání. Chci upozornit, že ty cikáni a cikánky, co tam kradou na tom nádraží, tak jsou většinou 16-17 letí a jsou normálně oblečení, jako zase mají moderní oblečení, a jsou už tak jakoby, jak bych to řekla, mísí se prostě, nebo nosí tu módu, co nosí právě studenti a normálně Italové, protože to říkám proto, že před těma přibližně 10 lety tam ještě furt chodili akorát teda ty cikánky v těch dlouhých sukních, jo, až na paty. Takže tahle ta další generace, která teda tam krade, tak ta vypadá úplně jako Italové, jo. Zvolila mimikry, aby zapadly a nebyly tak podezřelí. Je to tak, Moniko, slyšíme se? Přesně tak. Ano, můžeš mluvit. Je to slyšet? Ano, je to výborný. Já se
Já se ptám, protože já tady opravdu musím být opatrná, aby jsem zůstala na signálu. Tak a ještě jsem udělala video, kdy zase bylo vidět, že tam byli jako bosenský cikán, muslim, a ještě jeden takovej dědula, který, to je další aktivita, kterou vyvíjí tito lidé, že se berou z odpadkového koše vyhozený lístky na metro. Ty stojí 2 eura jeden. A když vidí nějaký turisty a tak prostě u těch automatů, kde se kupují lístky, tak oni k ním chodí a nabízí jim ty lístky za polovinu. Mm-hmm. No, jo, a samozřejmě to je lístek, který je propadlý, který už nefunguje, že jo. Mm-hmm. Takže to jsem tam natáčela, tam jsem měla teda ten Matia a ještě jeden jeho kamarád, který taky vyvíjí tuto činnost, tak ty mě tam teda jakoby... no, jak bych to řekla, maskovali mě tam vlastně tu kameru, ten mobil, aby nebylo vidět, že natáčím. Protože tam jsme zjistili, že jsme byli obšancovaní s komplicema jejich. Mm-hmm. Jo, že tam prostě už opravdu jeden volal na druhýho a tak dále. A upozorňovali. Takže telefonem Matěj přivolal vlastně toho kamaráda, a ten přišel nakonec nás nechali být, protože to vypadalo jako, že se snažíme dovolat a jakože konečně jsme udělali, no konečně seš tady, že jo, konečně si přišel, jsme tady na tebe čekali, se tě tady snažíme zavolat, že jo, takže bylo vidět, jak to slyšeli a tohle, takže vlastně my jsme si ani všech nevšimli, ale celkem 6 lidí okolo nás, když jsme tohle řekli, se zarazilo a když slyšeli jako to, že teda jsme se to, tak se zase rozprchli do různých částí. My jsme vlastně viděli jenom 4. Ano. Ano, vy jste de facto maskovali tímto způsobem to, co jste dělali a velmi úspěšně. Moniko, jaký byl tvůj dojem tedy z Milána? Jaký dojem na tebe Miláno udělalo? No, já v tom Miláně jsem byla docela často, dá se říct, ale řekla bych, že ta dekadence je tam opravdu znát čím dál tím víc. Protože jako třeba ta mešita, tu jsem viděla úplně poprvé, já tomu říkám mešita, prostě je to část vlastně parku, který prostě je používaný tak k těm jich modlením, tak ten jsem minule, jako to jsem minule neviděla. Ale je fakt, že do toho parčíku jako hloubějc mě řekl Matěj, ať se ani nepovažuju jako jít, ať to tam ani neprocházím, protože prostě to už není jako naše teritorium, jo. De facto no-go zóna. Potom jsou tam samozřejmě hodiny určitý a dny, kde je to ještě horší. V neděli říkal, že tam to bývá nejhorší, protože tam přijíždějí ještě i jiní, kteří vědí, že v tu neděli lidi jezdí na výlety, takže se právě dávají taky na ty krádeže v tom metru a na nádraží. Co k tomu dodat? Je to teda opravdu, je to strašná prognóza, zřejmě bude ještě horší. A to asi, aby se lidé připravili na to, že budou žít napůl v Africe, napůl tam budou slamy, krásná italská architektura bude chátrat, protože lidé se budou stěhovat z velkých měst a de facto ty města přenechají k řádění tady těch gangů. Ano, je to opravdu smutné, když vidíte opravdu tu samou osobu, jak jde většinou teda za staršími lidmi, dovolují si většinou teda na důchodce, který tak rychle neběží, anebo se bojí, že jo, nebrání si, nemá takovou sílu, když jim teda třeba jdou něco strhnout, ale většinou to dneska dělají tak, že když má někdo tašku trošku jakoby dozadu, anebo baťůžek, takže oni už prostě jsou tak naučení, že to ani necítíte, že vám odevřou to něco a něco vám vemou. Jo, my jsme byli na tom jednom místě, protože tam byl takovej ten stojánek, kde se dá napíchnout do USBčka mobil a dobíjet si tam mobil, vyloženě jako v tom foaje před tím metrem. Takže jsem tam našla způsob, jak vlastně
proč bych tam tak nějak mohla stát s tím mobilem v ruce. Ano. Jo? Dělali jsme tam, vlastně stáhli jsme si aplikaci, aby zůstala, aby ten displej zůstal černý, aby nebylo vidět, že natáčíme. Takže to bylo výborný a opravdu tu půl hodiny, co jsem tam nabíjela ten telefon, tak jsem několikrát okolo mě prošla, speciálně teda jedna tam byla nejvíc aktivní, jedna cikánka, tý mohlo být opravdu maximálně 16 a ta vždycky šla a sledovala prostě určitou osobu, jo, a vždycky se na nás podívala, že jo, viděla, že teda jí sledujeme, tak nejdřív jako dělala odchází, no ale pak už to bylo úplně jedno a normálně šáhla do kapsy a mizela i před náma. Jenomže to jsme nemohli, to jsme nenatočili, protože to bylo vlastně o kus dál, jako o úhel dál a nemohli jsme to natočit, protože tam byl zrovna její komplex, který stál přímo před náma. Jasně, ano. Takže kdyby jsme s tím mobilem nějak jako namířili, tak pravděpodobně říkal Matěj, co se mu stalo, že bychom možná dostali jako nějak třeba pěstí, nebo že by nám ten telefon někdo vytrhl a třeba rozbil nebo ukradl. Hmm. Je to nebezpečné. Jo. I když to bylo odpoledne, my jsme natáčeli od 15:30 do 19:00 do večera. Celou tuhle tu dobu jsme chodili u toho metra a venku a v těch různých uličkách. To nádraží je velice, to je opravdu velký, několikapatrový a takže jsme opravdu tam ušli teda hodně i. A opravdu já jsem netušila, jako věděla jsem, že ta situace je tam tragická, ale opravdu vidět to na vlastní oči, když on mi ukazoval, hele, tamhle ten je labka, tamhle ten je labka, tamhle ten je labka. Bys to vůbec prostě netušila. Jeden koukal do vitríny, jeden tohle, jo, úplně vypadali jak Italové, no ale pak, když jako přišli blíž, tak my už, jak je známe, tak víme, umíme je poznat, jo. Jasně. Tak ano, ve velkých městech se prostě tady ty živly kumulují a bohužel, tak říkáme to i tady u nás, ale tohle to, jak vyprávíš, tak je to příšerný. Příšerný se to představit, že tam člověk je, že vlastně tam prochází. A lidé jsou stále ještě dost naivní, že si ty věci neschovají tak, aby nemohli být okradeni. Slyšíme se? Moniko, slyšíme se? Monika zřejmě změnila někde místo a spadlo nám spojení. Takže ještě to zkusíme. Moniko, slyšíme se? Stále jsme připojeni, ale bohužel tedy tentokrát ten přenos je opravdu velmi komimo. V každém případě za týden bude Monika tady u nás přímo ve studiu a to bude už v klidu, to si popovídáme v pohodě, nebude, aspoň doufám teda, žádné rušení vln, ale ten Skype je hodně choulostivý a pak, když jste v místě, kde je slabší signál, tak je to opravdu komplikované se s dotyčným spojit, navázat spojení. Takže ode mě asi tohle. Já nevím, zkusíme to, ještě to budeme zkoušet, ale bohužel. Tak teď to Vladimír teda přerušil a zkusí to ještě jednou nahodit. Bez signálu. No, ale zatím se nám hlásí, že je to bez signálu. Vážení posluchači, je to taková situace velmi nepříjemná, jak pro vás, tak i teda pro nás. V každém případě to, jak to dopadlo v Milánu, kde potom Monika přespala, než přiletěla sem do své vlasti, do České republiky, probereme v příště. Zajímavé, zvláště... Zkusíme to. Moniko? Monika stále se nám neozývá, je to nepříjemné. Tak zkoušíme.
No, asi takhle. Je to skutečně dneska je to tak komplikované a je to tak nepříjemná situace. Tady vidět, ale že to je bez signálu. Přesně tak. Zkoušíme to ještě. No, uvidíme, ale já to vidím špatně a myslím, že asi bude rozumnější nechat to na příští týden. Připojení je příliš slabé. Je to slabé. Ano. To místo, ale přitom kde... u nás tady máme připojení. Máme připojení docela v pohodě. No je, ale to jaksi nestačí. Bohužel i ta druhá strana signálu vynikající, takže to je tím centrem. Ale jasně, v tom místě, kde to, je Monika. Ono je totiž možná jedna věc. On je první den voleb. A já si nejsem jistý, jestli oni to schválně nerušejí, právě proto, aby nebyly vidět ty naskakující výsledky, no, ale to se to bude... To je taková konspirace. To je to konspirace, ale ono se to vlastně nebude ukazovat dneska, ale až zítra. Právě to jako... Takže, ale je to divné, protože takhle špatné podmínky jsme neměli, už ani nepamatuju. Budeme to muset ukončit tedy. Ukončíme to, protože Monika je prostě v místě, kde je ten signál špatný, slabý. No. A i když se snažila najít místo, abychom mohli odvysílat pořad, tak... To dopadlo. Připojení dopadlo to tak, slabé. A i to tam kolísá. Mm-hmm. To je další věc, že prostě ten signál kolísá. Takže asi zavoláme telefonem, ukončíme ano, to. Přesně tak. Já předám vysílání Martinovi Dukátovi a nebo někomu jinému se musíme domluvit, protože s tím se nedá pracovat s tím letím, jak to tady je. Přesně takže tak. Si pustíme teďka nějakou písničku. A já to předám. To skutečně jako nemá smysl. Takže za týden, vážení posluchači, se uslyšíme v tuto dobu. Budeme mít dvouhodinové vysílání od 5 do 7. Tam už to rovnou předáme do studia Beta, ale nedá se nic dělat. Bohužel jsou nepříznivé podmínky. Necháme to takzvaně plavat a příští týden se uslyšíme a všechno, co jsme si chtěli ještě dneska říci, se řekneme potom v pátek. Mějte se moc pěkně, ze studia Beta se s váma loučí Soňa Zikmundová, bohužel tentokrát je bez Moniky, ale s Vladimírem Kapalem a za týden slyšenou. A my, pokud se nám podaří obnovit normální provoz vysílání, tak budeme pokračovat 19 hodin pořadem s Josefem Skálou. Ale pokud by to takhle zlobilo, jako mi to tady zlobilo pořád, tak bychom to museli zrušit taky, ale budeme dělat všechno pro to, abychom to tady je problém udělali. Ještě ten, že vlastně tohle bylo přes mobilní přístroj, kdežto Pepik ale Skála to má přes počítač. Jistě, ale tady nám signál strašně blbne taky. Vypadává nám tady vysílač. Já myslím, že už jsme vyčerpali úplně všechno. Přesně mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.